možná trochu otřepané téma, ale myslím si stále dost aktuální. A to je obecně skandál kolem emisí Volkswagenu. Je to kauza, která vlastně propukla někdy loni na podzim a každý řekněme týden nebo měsíc jsme bombardováni novými informacemi, novými spekulacemi o tom, jak vlastně by ta pokuta mohla vypadat, jestli by to mohlo Volkswagen položit na kolena, jaký to bude mít dopady vlastně na celý sektor. A vlastně tato kauza teď už není jenom o Volkswagenu, protože nějakým způsobem určitě, když to tak řeknu, čítují všichni, ale ty akcie nejenom Volkswagen, ale i ostatní byly jako hodně potrestány, celý automobilový sektor. A bude určitě zajímavé, budou určitě okamžiky v roce 2016, kdy se zase budeme dozvírat nějaké nové informace, investoři znovu budou panikařit, znovu zase budou nakupovat, znovu se to bude v nějakých vlnách točit a rozhodně akcie třeba typu Volkswagen by mohla být jako velmi zajímavým investičním typem. A už jenom díky tomu, že ty odhady a spekulace na celkové výše pokud jsou zcela nerealistické. Já to třeba jenom srovnám s tím, kolik dostala nedávno Toyota, ta celková penalty byla asi 1,2 miliardy dolarů a to za přibližně asi milion poškozených aut, kde vlastně umírali lidé. Jo. Tady u té aféry Dieselgate v podstatě není přímo spojená s tím, že by tady umírali lidé, ale přitom ty odhady těch pokut jsou velmi astronomické. Já to jenom srovnám na jeden automobil v té aféře Toyoty, to vycházelo asi 100 dolarů na automobil, když to tady se bavíme třeba o částkách 37 tisíc dolarů na jeden automobil. A to jsou přesně ty čísla, které pak vidíte, těch 90 miliard, 50 miliard a tak dále, které jsou zcela nereálné. My očekáváme, že ta pokuta dohromady by neměla přesáhnout jednotky miliard dolarů nebo euro, tak jak tomu bylo v minulosti a v tu chvíli samozřejmě tato akcie nebo celý sektor je velmi zajímavý a levný.